Vzít kontakty do ruky, levý kontakt do levé ruky, pravý kontakt do pravé ruky a reaktivním pohonem, který samozřejmě si zvolí každý závodníků, začneme náš šest top míra, řekne teď. Takže náš závodník Šrek se Šunek cílí. Vidíme, opravdu to není to tak jednoduché. Trombony mu na hlavě skáčou. Jeden. Ve chvíli se ozve zvuk, stopneme stopky. Jedem Šreku, valíme, jedem. Takže tam máme...